Dobrý den, vážení a milí přátelé. Máme tady krásnou micinku Simonku Srdíčkovou, která má zahojené bříško. Paní doktorka Verunka si ji kontroluje a už známe výsledky histologie. Verunko, můžeš nám k tomu něco říct? Vyšel nám tam lymfocytoplazmocitární zhánět, na který, když se nám to vlastně zhoršuje, tak se nasazují u pacientů, u kterých je nasadit můžeme, kortikoidy, což jsou vlastně imunosupresiva. Problém je, že u felfkových kočiček se nasazovat nedají, nebo neměly by, protože u nich způsobují zhoršení nebo přechod do akutní fáze té felfky. Což znamená, to my nasazovat nebudeme. Z hlediska kamínku, tak nám tam vyšla taková raritka. To byly střeva. To byly střeva. Jasně. A ještě se dělala dírka do močového měchýře, odkud se bral kamínek, který tam měla, který původně měl nějaký centimetr. S tím, že z toho nám vyšlo na rozboru cystin, což je poměrně takový raritní typ urolitu. Takže šutráčku. Vymýšlet, jak případně s dietkou, to se ještě musíme všechno domluvit, jak to uděláme. Tak, je to velice složité a komplikované, protože zrovna je to kočička, která má problémy, když má nějakou jinou stravu, tak průjmy, takže pozvolna budeme asi, uvidíme. A pak tam byla reaktivní uzlina. Co je to reaktivní uzlina? Reaktivní uzlina je v podstatě reakce uzliny, což je lymfatická tkáň. Ta lymfatická tkáň jsou to takový, představit si to jako, kdo koukal, jak, já nevím, jak jsem mohl... Jo, život, byl jednou jeden život. Já jsem na to koukala jako dítě. Já jsem taky koukala. Tak jestli si pamatujete takový ty policisty, tak to jsou právě ty bílé krvinky, které jako dozorujou zánět v těle a všechno špatné, co se tam děje. A jejich jakoby centrály, střediska, když si představíte, kam přijedete na tu policejní stanici, tak to jsou mýzní uzliny v podstatě. Jasně, policejní stanice. To je velká policejní stanice. Tak, je to v celém těle máme ty mýzní uzliny. Některý máme hmatný, že to si všimnou, že na těch videích já se vždycky nejdřív šahám na ty zubní, preskapulární, potom pod kolínkem tam jsou také. A někdy, když máme problémy, dají se nahmatat v stříslech. My, když sonujeme, tak je hledáme v bříšku, jestli jsou nebo nejsou zvětšené. A tuhle jsme právě měli zvětšenou v bříšku. Pravděpodobně to souvisí i s tím typem zánětu z toho střívka, co jsme my našli. Takže zareagovala trošku víc, protože tam byl jiný problém. My jsme se hlavně báli tím, že je felfková, jestli se nám tam nedělá lymfom, ale ještě potřeba vědět jednu věc. Je určitá fáze, protože nikdy to není tak, že najednou buch a 100% máme lymfom. Když se berou tyhle ty vzorečky na tu histologii, ať už se to bere řezem nebo endoskopicky, je takové slepé okno, taková šedá zóna, kdy přechod mezi lymfocytoplazmocitárním zánětem a lymfomem. Je tam prostě šedá zóna, kdy vy sice ještě můžete mít na vyšetření jedno, ale nikde není řečeno, že to nemůže do toho lymfomu časem přejít. No jasně. To se i u tohohle typu zánětu popisuje, že se to prostě může zvrtnout a histologové si nemůžou vymyslet, že to tam vidí, když to tam není ale neznamená to, že za měsíc, za dva, za půl roku, za rok tam ten lymfom nebude, protože kolky na to obecně trpějí. Verunko, takže my teďka, já ukončím pomalinku hovor, my kočku načešeme, namažeme očka, budeme se bavit o tom, jestli propustka jo, propustka ne, jestli budeme dělat krve, sonografii a tak dále. Mějte se krásně, přátelé, nashledanou, ozveme se zase, límeček dole, je to výborný, Míša dělá masáž kočičce zad a jdeme na to, mějte se, povídej. Ještě říct, že je to vlastně typická felfka, nebo felfky, fivky, oni obecně rádi dělají při tom hojení problémy, ona nám to ukázala taky, že nám ne úplně hezky hojila to bříško, ale teď už tam máme krásnou zhojenou jezvičku po operaci. Měla tam reakci na stýžek, přesně tak, až nás to vyděsilo. Mějte se krásně, nashledanou, ozveme se zase.